Takže omlouvám se, čau, mě znamená stranu trojice, záleží tam u challenge mixovací a my si tady mixujeme se to společně s Lukáš Moraličkem. A tohle mixovací challenge, kde to už chápete, že my si vezmeme věci, to nemůže být to, nebo my si tam dáme věci a ono se to přeplní. No to je jedno. A jak můžete vidět, tak tyhle ty věci si tam dali. A my jsme si tady vzali papírky, nacílali jsme si je, napsali jsme si na ně věci, pak jsme si vzali další papírky a zjistíme a napíšeme si na ně, co máme. No a my začneme tím, že si dáme normální vodu, to jsme si už dali, a tady vidíte všechno, co máme. Ta dobrá voda k tomu nepatří. No tak můžeme, pojď, vybíráme. Tak začínám. Tak. Olejček do čínské polívky. Na piče, tu nesnáším. To je podpalivé. Můžeš. Minerální voda. Ty vole, to by to začíná dobře. No, počkej, já si to tady položím. Tak, a můžem. Tak. Káva. Můžeš to. Potká, ale my to budeme na listci. Tě nevyhodíme. Keču. Ty vole, ty to budeš mít dobrý. A paprika koření. To píče. Tu? To bych chtěl mít cukr. Hostice. Magi. Ocet. Píče. Cukr. Ty píče. Tady už máme dvě, takže střílem si... Ne. Já se vám toto. Prášek. Ne? Majoránka kuře. Do píče. To bude hrozný. Já mám prášek, no. Já budu zvracet píče. Přijdeme. Čekaj. Počkej, ej, ale... tu vodu trochu opustíme. A kde je ocet? Zapsaný. Tam. Tak lidi, vidíte, že máme hrůzky. Vyšel se to. Tak. To vidět. Bože, je to vidět. Jo. A počkej, si to trochu pustím. A ty si to taky trochu pust. Tak a můžeme začít. Tak co mám první? Kávo. V jednou velkou lžíci. Já mám cukr. Počkej. Pohodej ten cukr. To nejde na brud. Počkej. Tak tam naplním to. Ale ještě mouku jsme se mohli dát, ale to je mnoho už. Ty už to máš dobrý. No, tak co tam mám dál? Ocet. Ne, ocet a takové minerální voda tam bude trochu málo. O to je... O to... Bude tam málo, dám z toho tam málo. Proč? Hodně. Počkej. Tři velké lžičky. Ne, to ne. Tak dvě. Jedno. Dvě? Ještě jednu. Dvě. Počkej, až počkej, tam něco musel. Uh-huh. Jo, máň. Ještě více. No, stačí. Jo. Mí to tam nahoru. Ne, tam. Ne, jo. Skup si to papírky. Tak jo, majoránka koření. Krásně. Ne, to je paprika. Majoránka... Mmm.
No, můžeš. Sůl. Kolik to říct? Já nul. Kolik? Kolik třeba bych ty si vyněl? Dvě. Já dvě odsaď, ty dvě sůl. No, ty. O, to bude mít hrůst jako. Ty vole, ooo. A co dvíme se, ty ne. To je jedno, ještě pak ještě rozhodnout. Tak, já mám papriku teďka. Jo? Prvě papriku, ok. Už jsem viděl špatně. Já mám ketchup. No všetka. A kolik tu je? Proč to stojí? Dej. No. A pak to musíme vylít do zachodu. Dá to do toho ne. Paprika, koření, teďka hořtice. Já už jsem tady. Od kde se hořtice? Hořtice se píše. A ty pičo! Už cítím, jak je to hnusný. A pak si to musíme ještě zamíchat. Vím. No, hlavně bude. Co to je tak hnusný? Já nebo se rozdělám. Píču, měl se fakt zvratelám. Rozsvědí, čekej. Jde mi olíček. Počka, teďka mám. Aby byl mal. Olíček. Dočička, počkej, ty máš prášek, ne? Tak to si máš. No. To máš málo. On pálí ten olíček strašně, já ho nikdy neměl rád. A to je moje všecko. A to moje všechno. Počkáme ještě čem. Někdo musí mít, ne? Ne. To je to. Reálně vody se napiju. Já si to zvyšu. Co mi to z toho dělá špatně, jinak to vidím. No já se to neudělám tím, tak počkej. To si proto tu. Jo, nechaj už. My nemáme mixer lidi, tak si to musíme namixovat tamhle. Ale je to hnusný. Ty pičo, kapl mi to dolů. Skurvená majonka, drží se mi nahoře. To mi to tam, ty vole, hej. No, a ve čtvrtě dostal jsem polovinu, ne. Polovinu. Fuj. Toto je trochu jinak, ale. Půlku, jo, dámej. Na 4 kilo. Půlku? Žádnou. Zavolili jsme si půlku. Tak lidi, teďka vám ukážu, jak to vypadá. Čup se moje. A teďka do kaše. Pak je hračové čistě. No, a teďka to budou muset vypít, lidi. Půlku.